No, ale tak ono to tak je, pozor, ono by to nemusela být výhra, protože kdybyste hodně zhubnul a ještě si odepřel něco, tak on člověk pak nemusí být v dobrém rozpoložení, že jo? To je pravda, ale vláčit těch 40 kg naviac je dost náročné. No tak je samozřejmě, ale tak to se dá trošku vyřešit, ne? Myslíte zásah operativní? Ne, operativní, no tak nemusíte tam tančit, předpokládám. No to nemusím, dokonce sedím na stoličke. No tak. No. Mám takový tej barovej. No, no, tak to se ale musí... Ale z toho zase strašně bolí zadok. No, z tý stoličky? No, no, to tak po pol hodině, keď se postavím, tak ježiš. Tak lebo ten tlak, já jsem si to vysvětlil, pochopil jsem si to sám. Gravitace. Ten tlak je natolko silný, že prostě tam některé partie to zaťaží. No, ale tak, kdyby se to zadalo někomu, ať to zkusí vyřešit, že byste seděl v něčem pružným, elastickým, taky by to šlo. Tam zase hrozí, že by člověk usnul, ale... To je jedna věc, lebo je tam veľa pomalých sladeb, a druhá věc je ta, a druhá věc je ta, že já jsem rozmýšlel nad tím, že by stálo za to sa o něco podobné pokusit, ale bol som veľmi ultra odhovorený od toho, že to nejde. Že to ako, aby som neblázil. Lebo som, ja som si myslel, že budem ležať a vlastne sústava rôzne umiestnených zrkadiel ako vytvorí ten obraz na publikum. Ano. No a... A mohl byste ležet doma možná, ne? Že by to přinášeli. Vidíte, to je fantastický tam nápad. Tam bych to pustil z pásku, aby byste jim zamával z baráku. Jo, já jsem s váma, no. Taky by to šlo. No, ale tak to musí udělat i okolo. A teď, když budou turné, tak budou přejezdy, že jo? No. A tohle, tak jak to bude? To auto, ubytování, je to vymyšlený dobře? To je dokonale vymyšlené. To měsíce trvá, kým se to všechno dá zladí a ty prejazdy, aby byly normálné a hotely, aby byly dobré. Lebo ono, to je dost důležité. No, tam nejde o nějaké hvězdné maniéry, ale ne, to je prostě... No. To je důležitá záležitost. Ono to je strašně namáhavý, a když ještě pak nějaký takový bydleníčko, jak říkají v 8, kuchař už šel domů večer. No ale jaký to je, Richarde, rocker dneska s voicebandem? Bude to taky jiný projev? No určitě. Poprvé, jak pán Bůh dá, zaspěváme, budete to počuť na vlastné uši. A po druhé, já strašně rád experimentujem. Prostě já vím. Já nevím si představit sám seba, že by som opakoval nějakou prostě šablonu stále dokola a s jednou kapelou a s tými istými autormi a ten istý repertoár, jak to robia mnohí, kterým se podarilo nájsť ten správný kameň. Ano. No a takže my jsme hrali teraz velmi úspěšně 3 roky s rokovou kapelou. No, no a teraz jsme se prostě dohodli s Fragile a je to zase strašně osvěžující. No ne, to jsem se právě chtěl zeptat, to ráno, to je strašně závislé, jestli ta žena je citlivá, protože ten muž na to může i umřít. No, no jistě, na to nastávání, myslíte, nastávání, skoro. Ano, vůbec, ano. Že jo. To nedávno řekla jedna moje známá, když jsem jí ukazoval nějakýho chlapa, říkal jsem, podívej, jak dobře vypadá, přitom je tolik, a ona mě řekla, to je jedno, chlapi, když dobře vypadá, tak umře daleko dřív než ženská, která vypadá blbě. Takže to je jedna z těch věcí, chlapi, jemnější. Jasne. No ale tak teď, když budete na turné, tak paní pojede s váma, nebo ona bude s dítětem? No, přijde na křest a... No. Pak zase bude doma? Možno pojde na nějaký jeden koncert, alebo jsem tam někde. No ale třeba vás to obohatí zase jako v tvůrčím tom. Ale jistě, bude nějaká písnička třeba. No, například. No, o Melounu by mohla být, ale taková jenom veselá. Taká, no. Ale o Markusovi třeba něco, nebo vás bude inspirovat k něčemu. No, obidvoje moje velké děti dostali svého času písničky. Písničky, ano. No. Ale k tomu to se zatím nějako, nevím... No tak ono to chce, až bude trošku jako klid větší, ne? Myslíte? Já myslím, že jo. No a ono a tak trošku vadí a brzdí to ta abstinence. Jo? Mm-hmm. Jako tu tvořivost. Ano, lebo já, keď jsem nebyl abstinent, jsem byl nesmírně tvorivý a to člověk velmi... tvoří, ani o tom neví někdy. Hej.
Ale po väčšine som... Pak to ráno nájde na stole a je nadšenej. Dobré výsledky som podľa mňa mal. To ale aj som strašne rýchlo pracoval. Mne sa stalo, a to čestné slovo, že v priebehu pol dňa som napísal celú dosku. Mm. No a potom som prišiel na to, že... A teda vysvetlili mi to takí tí v bielých plášťoch, že v podstate... V prípade, že ešte by som chcel nejako požiť, takže by som to mal trošku zmeniť. Mm. No tak som to zmenil zásadne, lebo to už, viete, trošku... Tak, čo, no to nemá cenu. Na čo? No ne, ale tak druhá vec je, to byste možná tvořil, ale zase vystupování by byl problém, že jo? Prečo? No, byste třeba přijel jinam, že jo? Je, tak to myslíte? No, s tou abstinencí, že za to vystupování je to dobrý, ta abstinence. A vy si nedáte nikdy nič? Ale vy asi pravdepodobne ani nepijete. Ne. No, ani ja. Ste dopad jak ja, no. A ja som celý život bez písničky. No ne, ale to se vám nestratí. Jednak to, co ste udělali, že se ona třeba přijde jiná poloha. Jiná verze. Možno príde, no. Jo, takhle. Tak budete hodně čekat, tak to nevím, on se musí trošku taky... Jak no ale je. Jako? Čím? Já jsem nemohl... No tak proto jsem se ptal, čím si uděláte radost, bez radosti třeba. Jakože si, koupím si Rolling Stones a přijdem domů a následkom té radosti začnem písat texty? Já nevím. No tak jste si je neměl kupovat, jestli se vám nelíbí. Ale já... oni si mě líbí, ale no. Že či jich donesem domů, alebo nedonesem domů, takže stále nepíšem nič. Já vím, ale tak co děláte, abyste si udělal radost? Tak máte chlapečka, tím se takhle počochníte, že jo, jak jste popsal, ale co třeba si dáte? Jídlo? Víte čo? Já se přiznám, že... Tak jídlo samozřejmě, no, len to se musí obmezovat, no. Ale... Omezovat, jo, jako... Víte čo? Já strašně rád se vozím v autě. Jo. Lebo já, podobně jako veľa mojich kolegov, máme nejlepší aparaturu v autě. Ano. To je prostě, nic se nedá robiť. To je jako, že to tam sa, aj keď sa nahrává album, tak po väčšine sa vždycky vyjde kolektívne do najbližšieho auta s najlepšou aparatou. No a tam si to proste osolíte a počúvate. Ako... To znamená, že ja si tak akože sadnem, naštartujem, už sa teším na nejakú desku, ano. Tu si tam dám a potom sa zase dobře. Vrátim. No, ale tak třeba to vás může nabudit na to, že byste zase něco tvořil, když se v tom autě trošku uvolníte takhle. No, to mám nabuzuje jedině na to, aby jsem tým autem neboural. Neboural? Neboural, no tak lebo já počívám i tvrdou hudbu a všem no, ale já jezdím trošku podle toho, co poslouchám. Co vy? Jaj? Taky. Ano. Když si dáte rockovou, jak jsem agresivní a drzej a to, a pak když mám lirickou, jak slzím na lidi a všechny. Pouštím chodce a pojďme a smíření. A pak si dám Prince a rozděl bych dětský hřiště, že jo? Čili já si musím dávat i pozor, co si kdy jako pustím. Ano, ano, taky jistě. To máte? Mám to taky. Taky? Ano. No, to je to, jako některé věci jdou jenom v noci na dálnici. Některý. Například. Některý jako skladby. A dáte si sebe někdy? Len keď se dokončuje album. Jo, že si posloucháte. Lebo vtedy to robím, pokud možno na různých aparaturách, aby jsem věděl se zorientovat v tom, že aký to má zvuk. Mm-hmm. Ale ináč velmi, velmi minimálně. Jo. No a když třeba jedete a najednou vás, nebo se slyšíte z rádia, tak prepínám. přidáte? Mm-hmm. Prepnem to, no. Povětšině to prepnem, lebo z toho rádia to hrá tak nějak, nebohuje, jako, víte, a máte tam Princa a potom ho prepnete na nějaké rádio a jde no, vaša skladba. Ještě si musíte vypnout to dopravní hlášení, to no. Mi tam měli vlítne do toho přehrávání. No, no. Jste uprostřed extáze a ono najednou, pozor, havárie u Krumlova, ale... Že to vletí do toho, ale to je nutný si vypnout, to strašně řve. Jasné. Ale, no ne, tak já jsem se ptal, protože když k té tvorbě jste potřeboval trošku tu euforii, no tak někde ji zase objevíte. No tak. Trošku se najíst, no, pustit si tadyhle nějakou
A vy si doma nepustíte tak jako pro sebe muziku? Ano, tak ano, jo. Ano. Mám různé aparátiky a podle toho si... Jestli vám v tom nebrání paní, jsem chtěl vědět jenom. Ne. Teda ona se tváří, že nebrání, ale nepovedal by som. Jakože to je skôr, by som povedal, argument, lebo tam za tým ona cítí nějakou jako... nějaké intelektuální napredování svého muža. Jo. A je si jistá, že čím se teda absolutně mýlí, je si jistá, že mi to nějakou inspiraci dá. A dá třeba? Nedá. No třeba dá. No tak. Nesmíte na to tlačit, ono to třeba dá. Ne? No ale rok a půl ani čiárka. No dobře, no tak co je? Jsou dva roky, byla vojna, byly to dva roky ztracený a nic se neděje, no. Jaj. Lepší, ať to někdy přijde, než být nervózní z toho, že to nepřišlo. A ta nervozita není dobrá. Proto tvořivý. To je pravda. No. Mě napadlo, jestli vás něco nenapadlo. Jste se tak zadíval, jsem si říkal, možná ho teď něco napadlo. Ne, já... A musíte si to poznamenat, když vás něco napadne. No, to je nejdůležitější. To je nejdůležitější, no. To Ronnie Wood, gitarista z Rolling Stones, se nechal počuť, že raz byl u nich na večeri Bob Dylan. No. A Bob Dylan je známý tím, že veľa nerozpráva, ale že ako mal tu krabičku tých cigariet, tak v priebehu toho večera 10-15 krát to chytil do ruky a psal. Napísal si nejaký slogan alebo niečo také. No. A to ja vždy som natoľko líny, že to ma často napadne niečo a si poviem, že no tak čo, veď zajtra si to zapíšem. To znám. A zajtra je koniec. A musíte dávať i pozor na to, jak si to zapíšete. Ja som niekoľkrát našel zápisek Ježek. Říkal jsem si, a co mám dělat? He? Musíte si tam napsat ten nápad skoro celý. Jasné. Protože Ježek, mě se nevybavilo nic. Bylo to den starý. Jsem si říkal, co? Ne, ale tak můžete si to namluvit do mobilu nebo něco dneska. Jak jste vy na tom s těma věcma? No, já jsem čekal tuto otázku. No, tak mám, konečně. Já mám jeden z nejstarších mobilů, jaké existují. Šli romantik. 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 Já mám taký mobil, že mě se tam pravidelně mení farba displeju. Ano. No a teraz jsem v štádiu, kdy je to zloženie žltá a do něj ide tmavomodrá. To znamená, v případě, že mi někdo volá, nevidím, že kdo. Kdo? Ale vypadá to, že vychází slunce. A... ano, ano. No, a v případě, že já chcem volat, tak nemůžem volat, lebo to nemůžem najít. To jsem nedal. Romantik. No. Nepříjemné je to a pravidelně raz za den to vypadne. Vtedy přijde moja žena s takým nožem, otvorí to, vyťahne odtiaľ tu baterku, tam pošimrá s tou kartou, dá naspäť tu baterku, bác a už je to modro-žlté. Čili u vás to dělá vaše paní? Ano, ano. Jo, ano. A s velkým prehľadom. Jo. Čili vy jste možná i na odposlechu, ani to nevíte, jo. Čili no, to stačí, když je jeden v rodině, to stačí. No, vy jste romantik, že jo. Vy to nepotřebujete. Nebo čemu? Vy byste si to napsal tuškou, ne? No ale právě v autě nebo tak je lepší to namluvit. Já vím. Ale musel byste mít asi lepší mobil, no. No, no toto sa ináč s týmto mobilom sa to dá. Že vraj všetko. No, dá. Jediné, čo som zvládol, boli fotky. Jo. Lebo ja razím takú teóriu, že mňa technika nezaujíma. Ano. Buď sa fotka podarí a urobili ste ju starým mobilom. Ano. Alebo sa nepodarí a môžete mať Leica, jo. Nikon, čokoľvek. Ano. To znamená, že ja som... Aj v tej knihe veľa fotiek je robených, ja som mal vtedy 8,1 pixla, čo dodnes neviem, čo je. Ste říkal, ak vás technika, no tak, chcem říct, ste říkal, že vás to nezajímá, aby ste to nepotvrdil. Netuším, absolútne. Jo. No a veľa fotiek vzniklo tak.
No tak 8,1 pixel je dost. Je dost, no. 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 Ale to jsem pochopil, až keď mi to povedali. Jo. A když vám to vysvětlili. Lebo dovtedy jsem si hovoril, že nemůžem fotit foťákom, telefonom. Telefonom. To asi nebude bohvěčo, ale keď mi porozprávali ten príbeh o pixloch, tak jsem si to povedal... To jste si řekl, jdem do toho. No tak a to je tady v té... Ano, ano. Knižce. No, tak to je krásný. No tak vidíte, to je taky inspirace. No ano, len knižka už je dva roky vonku. No, no dobře, tak teď je turné. No teď je turné. A po turné se může začít chystat taková malá deska. Malá. No já už mám nachystané dvě. Desky? Desky. Jo. Ale snažím se vyhnout tomu, aby som nemusel na ně písat texty. Aha. A darí, začal sa mi to darí. Jako, jo, jo. Že buď to... jakože iný spolupracovník. Aha. A vtedy vlastně sa len tak kočíruje ten projekt. Ano, ano. A výsledok je tak, či tak ten istý. Že jo, ale dá se na tom jakoby 150 pracovat. 150 ľudí kúpi a 10 000 napálí. No tak ono se to taky změní. Ono se to taky změní. Dneska, když ukázalo se, že tam, kde si to můžou kupovat, se napaluje nebo vypaluje daleko míň. No, ale oni vám řeknou všichni ty, co vypalujou, že máte být rád, že vás jako vypalujou, že vás mají rádi. Ano, tak, ale i na svým způsobem je to pravda, já to také berem. Lebo ty predaje jsou totiž tak strašně směšné, že to nie je důvod sa zlobit na někoho, kdo si prostě vypálí dosku. A vy si nevypalujete asi. Já si sem tam vypálím. Ale... Ano. Takže tohle umíte. Ne, to mi to kamaráti vypalují. Jo, takhle. A výpalníci. Výpalníci. Víte, kedy? Vtedy, keď viem, že vyšel nějaký album, alebo je nějaký album, a není som si celkom istý, že či ho budem akceptovať. Jo. Tak vtedy si to nechám vypáliť a keď sa mi páči, tak si to ho kúpim. A keď sa mi nepáči, tak odhodím ten disk. To. Ale vy pořád CDčko. CDčko. No ne, že vy rád CDčko. No a čo jiné či používate? No, máme přehrávača nebo telefon zase. Jaj, no já CDčko. A dokonce teraz se zkúšam možno vrátit aj k tomu vinilu. Až k vinilu. No. No. Jo. Jde to pěkně náspět všetko. Ne, ale vinyl je jako móda velká. Je. Pro takový fajnšmekry, no. Je. Ale vy se o to budete starat hezky, jo? A no, jehlu tam dát a tak. No, tak budem, no. Jo, trefíte to tam jako. No, já jsem si ho koupil, ten gramofon, asi před rokem a zatím ten rok je doma vedle stolu takovou prikryvku mám na něm. A tamhle v strede trčí ten... Ano. Ta bradavka. Ano. A zatiaľ ešte... Čeká. Čeká. Na ten slavnostní okamžik. Kedy sa to pustí, tak. No ale když teďko budete mít takovýhle turné, tak si pak dáte odpočinek, ne? Tak čo je odpočinek, no? To viete, predpokladám, že beriete dovolenky tak, ako beriem ja, že... No. Že vlastně dovolenka je velmi namáhavá záležitost. Jak či je to myslíte? Nemáte ten pocit? No podle toho, jakou myslíte? No tak jako, že se rozhodne rodina rada. Jo, tohle myslíte, aktivní dovolenka. No, tak aktivní, no, že ide se někde do nějakého rezortu a vy tam teraz jdete do toho rezortu a teraz před snídaním, před raďajkami už musíte si sprikryť to ležadlo nějakým uterákom. To znamená, že nemůžete si prísť len tak někam někde. Teraz k moru máte, som absolvoval tento rok, k moru máte cestu, ktorá v podstate nie je schodná. To jak hovoril, jeden môj priateľ hovoril, že jak sa vždycky píše v tých katalógoch, tých cestovných kancelárií, že more, 3 minuty chodze, tak on hovorí, ja sa ho pýtal, že ako si bola, čo, a more čo, 20 minút ostrého behu. No, tak tuhle dovolenku to vás jako nebere. No, tak to je také jako... Jo. A tam teda, když dojdete na tu pláž už, tak se leží, že jo? Tak leží a musí se člověk starat o juniora, lebo to je zase škoda se vracet bez něho.
To by byla... To by byla škoda opravdu. Bojuju nevěra taky sdělit paní nějakou manželce nějakou myšlenku, aby měla zábavu, že jo? No, no. Na té pláži. A pak si jdete jako zaplavat nebo ošplouchnout se? Já to mám rád. Jo, jo. Já plávám rád velmi málo, ale... No. Nezvládnem to, no. Tak je to tak jako, že já plávem, jsem se v 40 rokoch jsem se naučil plávat kraula. A... To je dobrý, že kraula rovnou budete rychlý aspoň, jo? No, no ano, no, len viete, že ste rychlí, no tak keď ja zvládnem no. 5 tých... Ja viem, a ja mám tak... ešte problém, že stratím orientáciu niekdy, no, takže sem no, jenom na břehu proti no, svým vůli. Teraz, som si potrebujem, lebo zle mi robí sol v očiach, ako mnohým občanom, no, no. Tak som si bol kúpiť takú akože naozaj drahé okuliare. Jo, do vody. A prišiel som s tým domov a dal som si to na oči. A oni všetci hovorili, že ty si kúpil lyžiarské okuliare. A přitom byli vodní teda? Vodní, normálně, no. Ještě to tam je aj napísané. Se, ale no. Najhoršie na tom to, že dáte si to na hlavu a teraz idete do tej vody a teraz vidíte všetkých... No. Viete, takže to je, to, toto je na tom handicap, že... Člověk se vybaví a oni se posmívají. No, a máte drahé brýle a každému by se vám nepovedal, že drahé brýle. No, ale nic, tak víc, dobré, no. No, čili tohle pro vás. Já... A spousta lidí třeba na tom i chce zbohatnout, že no. Jakoby prodávají levné recepty na peníze, to se taky často děje, že jako řeknu, hele, kup si tady tu knížku za 30 jo, korun. Jo, tam je návod. A tam si to přečteš a během jednoho měsíce zbohatneš. Ve státech v Americe je toho plno. Já jsem sám jednou se stal obětí dokonce takovéhohle nějakého zajímavého e-booku. Jo. No, ale stalo mě to asi tenkrát asi nějakých $160 a furt mi v kase zůstávalo stejně. Dokonce mi i ubejvalo. Jak jsem si nahrabal v Microsoftu, že jo, tak ono to postupně začalo jít níž a níž. A to bylo možná i díky tomu e-booku, že jo? To odešel včas toho Microsoftu. No tenkrát, jo. No, ale dobře, ale dejme tomu, že někomu je 30. A můžete mu pomoci v těch 30, aby se třeba líp postavil k těm penězům? Určitě, určitě. Já mám pocit, že by spousta lidí, zvlášť těch mladších, kdyby využilo té možnosti jaksi změny toho přístupu k penězům, takže by se jim potom dál finančně dařilo určitě líp. No, ale změnit přístup k penězům, tak to není jednoduchý, když je nemáte. No právě. Jako to se všecko by... začíná a to je podobně třeba jako s partnerkou. Třeba my jsme takový zvláštní národ, že v Praze máme 52% rozvodů, že ono se to nám Čechům moc nevede, jak no. Je vidět. A s penězma... No, tak hledáme. Hledáme všichni nějakou cestu a s penězma mám pocit, že je to samý, že máme sem četečko nějakou statistiku, že 2/3 Čechů si nesáhne na průměrnou mzdu. No na jednu stranu, na druhou stranu Češi mají ohromný úspory. Ohromný úspory. Jako šetřej. Neinvestujou. Na horší časy, možná. Spíš šetřej. Mm-hmm. No ale druhá pravda je, no takže, že si nešáhne na průměrnou mzdu, tak to je leckde. Vždycky je to přes 50%. Ale tak oni by si rádi sáhli, no ale tak jak teda? Jak si sáhnou? Základ je v tom, že se musí vymáznout z hlavy, nebo možná laicky říct, vložit do hlavy novej postoj k penězům. To znamená nežít v tom, že peníze nerostou na stromech. Pro penízky se musí pracovat, o peníze můžu přijít. Já jsem tuhle měl jednoho podnikatele, ten chudák zkrachoval úplně hrozně. No. Prodělal prostě několik milionů, no. Díky bohu za těch, jenom za těch několik milionů. A on měl skoro 500 takovýchhle programků jenom o penězích. Čili nejenom to peníze na stromech a kdo mě může okrást. No dobře, tak mi řekněte ty programky, abych jako byl klidný a ono to začalo malinko jako... No. Bejt znát. To třeba tyhle ty, to jsou takovýhle ty kousky, že můžu kdykoliv schudnout, může přijít krize, co dělám se no. Mi nepodaří, ať udělám cokoliv, prostě tak no se to nepovede. No ne, říkejte mi ty dobrý programky. Ty dobrý programky třeba no. Můžou být, třeba, že na co sáhnu se podaří. No ať a když udělám... třikrát sáhnu a vždycky nic, tak co si pak... Mám říct dobře, ale Chalina říkal, že prostě na co sáhnu, to se daří. Sáhnout no. Si po čtvrtý. Ne, no. To určitě ne. Když se to prostě dlouhodobě nedaří, tak většinou jde o to, že ta hlava má další nějaký programy, které aha, jsou v přímém rozporu to, co já bych v životě chtěl udělat. No ne, ale a jak by probíhal ten kouček, když tam přijdu poprvé, tak to musí je těžký se mnou, ne? Je to, no, těžký. Ono to je pro každého těžký, no. Pro mě kolikrát, že nevím, kdo přijde. No. Tuhle přijela jedna klientka, byla z toho tak vystresovaná, že rozbila pouliční lampu.
Jako když šla k vám nebo od vás? No, ona přišla k nám. K vám? A od za vás takovou čumá rozplakala? Za pět minut šla ven, po pěti minutách, protože jsem jí řekl, že tam je to trošku horší parkovat, aby si přeparkovala. No a ona přeparkovala tak, že rozbila pouliční lampu. Jo, vy jste začal koučit tímhle, jo? No. Že blbě parkuje, no. Já si ty... Třeba se vám mašla s tím, že má trauma z parkování. No možná jo, a to nestihla říct, ale. No jo, takhle, to nestihla. To nestihla říct, takže já jsem jenom poprosil, to jsem se fakt jsem se smál, jestli by nebyla tak laskava, že potřeba to tam trošku zorganizovat v té ulici. No a ona chudinka, do dneška tam ta lampa je vohla. No a jinak vám to doma jako všechno klape? No tak, to je taková zevrubní otázka. Ale... Ne, to je normální, klape. Jako nemusím asi říct, že všechno klape, to bych asi ne, byl, tak to je jasný, to bych vám hář, ale občas se něco povede, občas se to nepovede, no, to je jasný, ale zase kouč by se s tím mohl trošku. No právě, to mě zajímá, to, ale... že jestli si tak bokem můžete třeba koučovat paní a ona o tom ani neví. No to občas dělám. Děláte to, dělám jo? Občas. Že jí malinko kouč. A to je nejúčinnější, když o tom neví. To je nejúčinnější, no to věřím, no ale ona asi si na vás dává pozor, když ví, že jste kouč, ne? Velice intenzivně. Jo? Mm-hmm. Prosím vám. A tak to je pěkná profesor, co byste si našel. Spousta klientů jako pánů, který chodí na coaching, no. Takhle občas potkají někoho takhle hezkýho ve dveřích a tuhle mi dokonce picař říkal. Picař? Picař. Já jsem dobrýho... se picař, ne, picař. Picař, ten, co dělá ty ovály a takhle. Ano. A on mi tuhle říkal, člověče, ta vaše profese, to já bych to hned vyměnil. No. Prostě hned by šel od toho válení pici dělat kouče. Dělat kouče. Když viděl ty hezký holky, které tam chodí. No to já bych to taky vyměnil. Jako. On by tak, to asi kdekdo vyměnil. Tak to zkusíme, já někdy půjdu dělat vás a naučím vás coaching třeba. No to já už jsem jako provařenej teď. Tím jako mě a to mi ten pizza říká furt taky, že změní práci, že půjde ke mně do školy a že se bude učit jako... No ale vy jste se to učil sám, ne? Hodně, jo. A jak jste mluvil ještě o tom ČVUT, byste mě vysvětlil? Jak jste si tam dělal ty propočty, jsem někde čet? Co to bylo? Já jsem dělal původně tepelný jaderný stroje, to jsou jako elektrárny, turbíny, parní kotle, protože jsem jakoby původně astrofyzik, takže hvězdičky a matematika. No, takže... No, ale že jste si pak nějak propočítával nebo dělal grafy, dělal těch lidských chování nebo co? No, to je krásný, to si každý člověk může zkusit, když třeba žijete s partnerkou 20 let, no. Tak si takhle nakreslit takový graf, nula je nejhorší zážitek s tou partnerkou, desítka nejkrásnější, nebo i na sexuální. Desítka na sexu, nejkrásnější? Na sex to funguje taky výborně, třeba tohleto, takže... Jako co, ten graf, jo? Ten graf. Že ho ukážete a... Že můžete ukázat a říct, podívej se miláčku, posledních půl roku je to bída, měli bychom s tím něco dělat. Jo, že přijdete do ložnice s grafem, jako. Tak to vás naučili v Microsoftu jako případovou studii, ne? Tomu se říká tohle defekce. Je poslední kvartál. Mám to i v koláčovém grafu. A... Úděl matematika. Nosíte svoji práci do ložnice. No, ale vy jste si jako dělal takovýhle přehledy teda u lidí, jako u těch zákazníků nebo klientů? To dělá každý, vesmír, co tam přijde a chce sám se sebou něco dělat. Aha. Tak zjistíte, že když mu to s partnerkou nefunguje, tak vždycky většinou se to projevuje na sexuálním barometru. Jo. A vy to tam dáte dohromady. Ne vždycky. Ale pokud ta dvojice chce, tak se to hodně dá spravit. No, no tak je možný, že od vás přijde s tím grafem, jo? Domů. Mm-hmm. No tak. Hele, 10 000 pryč, ale mám graf, hele. No. No ale tak to nemusí vždycky mít jako dopače. Hele, zkoumal jsem to skoro 25 let. Jo. No. A funguje. A funguje to.